Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na něco, čemu se říká Open Hands projekt. A je to jakýsi projekt, který demonstruje schopnosti AI agentů. To znamená jakýchsi autonomních entit, které by měly být schopné dokončit úkol, kterým zadáme a které se stávají více a víc populární. Dříve se ten projekt jmenoval Open Devin, ale Devin je licencovaný trademark od Cognition AI, jejich agenta, takže se musel projekt přejmenovat na Open Hands, je to open source projekt, no a velmi jednoduše to můžeme spustit v Dockeru, takže stáhneme, potom dáme Docker Run, použijeme k tomu Docker Desktop a ve chvíli, kdy tohle uděláme, tak nám začne ten All Hands běžet vlastně na portu 300. Takže když potom jdeme na localhost 300 a připojíme se tam, a spustíme ten projekt skrz Docker, takže tady vidíme, běží nám v Dockeru, tady když se podíváme, tak nám běží v terminálu, takže nám ji říká, co se děje. Vidíme, že nám to běží, ale pojďme zpátky do Chromu a teď jednoduše my mu řekneme, co chceme udělat. Tak třeba můžeme říct, že chceme postavit to-do list aplikaci, ale my pro tento případ create a Super Mario game inside web browser. A to, co se stane, tak on si vezme ten náš task, nejdříve se nad ním zamyslí, používá to Claude Sonnet 3.5, tu nejnovější verzi, samozřejmě tím pádem musíme mít zaplacený přístup k API a dát mu přístupový token. A ve chvíli, kdy zjistí, co má dělat, tak začne vlastně tvořit tu hru v browseru. Tady v této verzi už si potom můžeme z toho workspaceu, na kterém on pracuje, ty věci stáhnout a ve chvíli, kdy si je stáhneme, tak potom s nimi můžeme dělat to, co je potřeba. Takže uvidíme, co se tedy stane. Necháme se překvapit. Takže zatím nám to běží, agent přemýšlí, co má dělat a ve chvíli, kdy se toto podaří, tak by nám měl vytvořit hru, kterou budeme schopni otevřít v browseru. Případně můžeme říct i našemu agentovi, aby ji zkusil hrát, ale nechme se překvapit. Je zatím stále přemýšlí. Tak a vidíme, že už se rozhodl, že použije HTML5 Canvas a JavaScript a vytvoří nám něco takového. Teďka nám říká, co dělá, že spustil Jupyter Command. Teď vlastně nám říká, že vytvořil Super Mario Game. Tady je spouští bashový command, takže si můžeme podívat. Tady vidíme i ve výstupu terminálu, že to spustil. Tak. A je to, tady když se podíváme vlastně do browseru, tak vidíme, co vytvořil. A teď my, když bychom si to stáhli, tak bychom si to měli být schopni otevřít, a když to otevřeme, tak to vypadá asi nějak takhle a jsme schopni tu hru hrát. Takže si tady můžeme vyskočit snad. Uvidíme, aha, můžeme, super, tak. A vidíme, že je tady jednoduchá Super Mario hra. Takže tohle to dokáže AI agent. My se s ním teď můžeme dokonce bavit i nad tím workspacem. Tady vidíme vlastně, co vytvořil HTML. Mohli bychom mu říct, teď něco upraví, nebo bychom to sami mohli přepsat a tak dále a tak dále. A tím, že on běží v jakémsi virtuálním prostředí, tak může spouštět bashové skripty, takže by si sám nainstaloval web server a tak dále a tak dále. Takže tohle je síla těch Open AI agentů nebo AI agentů obecně. A teď pokud se zamyslíte a spustili byste to třeba na serveru, tak by to mohlo procházet váš kód, mohlo by to ten kód samo upravovat, protože on si vždy naplánuje kroky a potom je spustí a potom je může předložit vám jako uživateli k tomu, abyste je schválili, nebo abyste mu řekli ne, já to chci jinak. A tím, že je to velký jazykový model, tak rozumí vašemu jazyku a můžete se s ním bavit. Jako vždy je důležité si s tím pohrát, to znamená, tady jsme pokryli jenom opravdu ty největší
základy, řekli jsme si, co to je, jak to funguje, jak si s ním hrát, ale pokud se s ním člověk chce naučit nebo chce vidět sílu těch agentů, tak je potřeba to zkoušet a hrát si s tím. Pojďme zkusit ještě něco jiného, uvidíme, jak to dopadne, zkusíme tady z návrhu Build a to-do list application. Uvidíme, co to udělá. Tak řekneme mu Build a to-do list application a pošleme tam tedy tento text. Takže I want to create a Vue.js app that allows see all items and so on. Takže tady máme popis. A uvidíme, co tady udělá. Takže on začne přemýšlet. Následně by se měl spustit. Tak, spouští nám bash command. Takže používá očividně Node.js. Takže si asi vytváří nové prostředí nebo package v Node.js a uvidíme, kam se posune dál. Necháme ho přemýšlet, pracovat a zjistíme, co vytvoří. Tady konec konců vidíme, že on si stanovil kroky a teď vlastně začne od kroku 1. A tím už začal. Ještě pokud chceme vidět, co dělá, tak můžeme přeskočit do terminálu a v terminálu vidíme, že vlastně se snaží velmi pravděpodobně komunikovat a něco řešit. Ale nevidíme, co úplně přesně dělá. Takže je to vždy podle React principu, to znamená reason, nějaká myšlenka a potom akt. Něco udělat. Uvidíme. Tak a vidíme, že tady došlo timeoutu, takže teďka by to mělo zkusit znovu. Takže to zkouší znovu a teď, když přeskočíme do browseru, tak vidíme, že už vlastně to zkouší opravit. Že udělal chybu a teď se ji snaží napravit. Tak, takže to vytváří od začátku a uvidíme. Vždycky nám říká, jaký komand pouští, vytvořil nějaké fily, teď vytváří nějakou složku, takže spouští bashový komand. Úplně my jsme to stejné viděli i tady v terminálu, že už je nějakému kroku 11, globálně je to taky krok 11. A vždycky je to vlastně nějaká akce a potom observation, že se něco stalo. Že tady potom vidíme ten React princip a jak do toho zapadá potom vlastně celý ten velký jazykový model. Tak a pokračuje nám to, teď nám to zase spouští nějaký bashový komand. Musíme si zase přeskočit do příkazové řádky, on teď vlastně vytváří složku z testy. Tak tady zase vidíme
co vlastně udělal. Nějaká akce, to znamená spouští Python code. A tady zase nějaká akce, myšlenka, takže chce nainstalovat dependence. A jaký k tomu použije command nebo tool. A vlastně tímto způsobem krok za krokem pokračuje, když nastane nějaký problém, tak on se podívá, co to je, pokusí se to vyřešit a tak bude pokračovat, takže tomu dáme ještě chvíli času a uvidíme, kam se dostaneme. Případně, když bychom si ještě otevřeli vlastně tady z Workspace, jsme si otevřeli Jupyter, tak vidíme vždy ty příkazy, že má chce spustit toto, dostal vlastně chybový výpis, tak to zkusí opravit. Tak, teď vidíme, že všechny testy prošly, teďka nám říká, co vlastně vytvořil plně funkční application, vytvořil k ním testy, teďka spouští zase nějaký bashový command. Tady vidíme, že skutečně, když se podíváme vlastně na terminál, tak tady máme ten program. A když se podíváme, co on vlastně udělal, tak nakonec nainstaloval skrz Node, byl schopný vlastně spustit ty testy, všechny ty testy prošly, on to vlastně zrušil a teď vlastně pokračuje dál a vytváří další testy, ověřuje tu funkcionalitu. Tak tady máme výpis, teď zase zkouší něco dalšího, tady když bychom se podívali do Jupyteru, tak tady zatím nic nového není, v Workspaceu také nic nového není. Tímhle způsobem vlastně pokračuje. Já už teď toho našeho agenta zastavím a poslední věc, co si řekneme, tak když se vlastně podíváme tady do konzole a obnovili bychom si tu konzoli, podívali bychom se, kolik spotřeboval tokenů, tak vidíme, že tady za náš pokus jsme poslali nějakých 301 tokenů a asi 14 000 tokenů výstupních, takže vidíme, že když bychom si s tím hráli takhle dlouho, tak těch 1 000 000 tokenů vyčerpáme poměrně rychle, takže potom to může být docela drahá hračka. A tím pádem, když to snažíme odladit, tak je super, pokud bychom byli schopni to běžet například vůči nějakému lokálnímu modulu, jinak bychom se to naučili. Takže tak, hlavně si s tím hrajte, zkoušejte, protože tak se nejvíc naučíte a teď už mi zbývá nic jiného, až vám popřát co nejkrásnější den. A budu se na vás těšit zase příště.